Vicky Zubo del Project. A já bych to, buď to nechám na vás, anebo bych to klidně dal, jakože Česko, Slovensko a Polsko, v tomhle pořadí byste se mohli představit. Ale jestli nechcete, klidně to dejte, jak to cítíte. Tak jo, tohle je naše poroza, pojďme to nahypovat! Best B-boy Čiš, Čažic Showcase. Jako další tedy boj Killa. Slovensko. Ha? Mini boy. Digital.